Vážení občané České republiky, budoucí voliči Občanské demokratické aliance, přeji vám hezký den. V posledních několika dnech proběhlo několik akcí u připomenutí tragické události paní Milady Horákové, která byla oběšena v pankrácké věznici tehdejší vládnoucí politickou skupinou. Teď máme před sebou státní svátek upálení Jana Husa. A už sami cítíte, že obě tyto události mají cosi společného. Na jedné straně mocnost, která rozhoduje o životech druhých. O životech těch, kteří se nepřizpůsobili, kteří hlásají své pravdy, svých názorů, se podle názorů té vládnoucí skupiny lidí dopustili zločinu. My, Občanská demokratická aliance, chceme chránit svobodu. Chceme chránit svobodu slova, svobodu vyjadřování, svobodu shromažďování. A chceme ji chránit tak, aby nemohla již nastat skutečnost, že nějaká malá utiskovatelská skupina politiků si osvojí právo rozhodovat o vašich životech. Braňme společně svobodu, braňme společně demokracii. Je to úděl a povinnost nás všech. Hezký den. We'll be right back.